Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Rodiče, příbuzní i kamarádi deváťáků ze základní školy Karla Klíče se přišli podívat 28. června do františkánského kláštera. Nebylo to tentokrát na novou výstavu, ale na tradiční předávání vysvědčení žákům posledního ročníku. Konec školního roku má svoje zákonitosti a já jsem rád, že tyto zákonitosti fungují i v letošním školním roce. To znamená, pravidelně vždycky na konci školního roku nám onemocní školní. Druhá věc, co se vždycky stane, rozbije se výtah. Obojí se splnilo. Samozřejmě třetí událost, zákonitost, vždycky je strašně teplo, když máme to předání vysvědčení. Takže ta část, která je na sluníčku, je vždycky taková méně obsazená. Ta část, která je ve stínu, je předspaná k prasknutí. Deváťáci se po prázdninách rozutíkají na střední školy a učiliště. Přeji vám tedy, milí žáci, abyste se s chutí pustili do nadcházejícího studia, které jste si vybrali. Abyste v něm byli úspěšní a bavilo vás. Přeji vám, abyste vedli před a ne zpátky, abyste život přijímali bez předsudků, se vším, co vám nabídneme. Věřím, že nezapomenete, že kořeny vašeho vzdělávání byly zasazeny zde, v Hostinném, a přála bych si, abyste se k ním, k nám do Hostinného, jednou rádi vraceli. Tyršovy sady v sobotu 29. června opět rozezněla hudba. Už od 5:30 odpoledne se tu scházeli příznivci hudebních skupin Poslední lež, Blues Tomorrows a v Hostinném známé Tlupa Tlap. Trutnovská kapela Poslední lež se pohybuje na české hudební scéně od začátku roku 2002 a vznikla jako big beatová kapela. Tak, kdybych chtěla popsat do nějaký škatulky ten náš žánr, tak je to spíš takový alternativní big beat. Alternativní z toho důvodu, že máme harmoniku. Harmonika se hrozně blbě dělá zvukařům, takže pak to zní alternativně. To jako nikdy nevíte, jak to vyleze ven. V podstatě, co se tvorby týče, tak vesměs je to autorská tvorba členů kapely. Procentuálně vyjádřeno 80% jsou moje věci, jak texty, tak písně. Dále se podílí skladatelsky Honza Kun, což je kytarista, jak textově, tak po hudební stránce. No a každý chlap z kapely si k tomu vždycky přidá svoje. Z nedalekého Pilníkova přijala skupina Tlupa Tlap. A otevřu komůrku, který mu to nepovím, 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 ani vodě ledový, ani ohni žhavýmu, ani nebi modrýmu. Já bych chtěl zmínit vzory, díky kterým tvoříme, což je třeba náš oblíbený vzor obou, že jo, Richard Krajčo a jeho kapela Krištofert, tu máme hrozně rádi. Do té rockové polohy nás hodně posílá jako styl Michal a Hanka Zagorová. Jo, Michal, David a Hanka Zagorová nás poslali do toho tvrdšího jádra, ale jako ten Richard zase do toho vyměklýho takový. No, jako, že to máme rádi, jako, no, jako docela, no. Rádi střídáme polohy. Přestože byl sobotní podvečer i večer horký, stejně jako ostatní dny, díky stromům v parku bylo příznivcům hudby příjemně. K létu patří v Hostinném už tradičně také kino na kolečkách. Zájem návštěvníků dokazuje, že kino v našem městě chybí. Před 10. hodinou v pátek 28. června tu diváci mohli zhlédnout populární film Bohemian Rhapsody. Díky atmosféře na náměstí pod Obry to byl určitě veliký zážitek. A to je pro tento týden vše. Mějte se hezky a naschledanou.